Čau šéfe, ahoj bráško, jestli se ti líbí moje videa a streamy, můžeš podpořit moji tvorbu zadáním niku.cz.mar v item shopu do políčka Support a Creator. Když se poté rozhodneš koupit jakýkoliv item do hry za webaky, menší část útraty půjde na mou podporu. Tato akce od Epiku trvá do konce roku 2018. Díky všem za podporu, jak na YouTube, tak na Twitchi. Co můžu vyhrát? Hele, je to první jakože alfa turnament od Epiku, který je jako přímo pro všechny. Že předali přímo jakoby do hry, že můžeš hrát jakoby takhle ty turnaje. Budou tam potom dua i skvady. Každý pátek se budou hrát skvady. A já nevím, co to může být, kámo. Zatím jsou tam piny, jo? Musíš dát 20 bodů, abys dostal nějaký pin. Což bude jako svým způsobem taková prestiž, že jo? Ty jsi žahat, co? Wow, to mám taky. Wow. Kámo, já jsem si tam nechal. O, díky bohu. Monka S. Tak a doufám, že to neryplo. Ten medkit. Počkej, z jaký strany, takhle? Jo. Dobré. Kdo jim řekni? Kdo po mě hodil ty granáty? To byla ona? Ne. Tady je nikdo neviditelný, chat. Tady je nějaká legenda. O! Byl tady. Shit. Tak jo, nutně nějaký heals. Yes, tady ten barák není útlej. Díky bohu. Jsme v zóně ještě ke všemu. Máme 4 killy, takže už jeden bod máme jasný. A ještě není ani hodina. Máš radši pumpu nebo Mám radši pumpu. Double barrelka je až moc OP, pumpa je taková víc OG. Sorry, uvidíme, co z toho zejde. A už se to tam pere, kámo. Legenda už tam nabourala, ty vole. Tak a co teď? No je týpek, čum na něj. Tyve, legenda, kámo. Build God.
Ztrácím přehled. Jsem středem pozornosti, boys. Co teď s tím? Že týpek furt kempí nad náma? Asi jo, co? Dostal hit? Fuu! Neutek nám hajzl. Dohledali jsme tu špínu. Bam, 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 bráško. Oh, takhle, takhle je ona nás. Mohl mít jako víc dřeva, no. Mohl mít víc všeho, ty kokos. Velký chudáček. Legit otázka, proč Fortnite a ne PUBG? Zkoušel jsem vlastně někdy PUBG? Jo, jo, zkoušel. Hrál jsem PUBG chvilku. Ale nic extra. PUBG mě nebavilo, jako nechytlo. Jako líbilo se mi hrozně vždycky PUBG, ale... Nedokázal jsem si představit, že bych to hrál jako nějak kompetitivně. Fortnite mě baví víc a přijde mi takový víc jakože... Míň RNG mi přijde Fortnite, ok? Všechno je to RNG jako kos. To jako o tom žádná, ale Fortnite z mě z osobního hlediska přijde míň RNG. Když tě fuck upne zóna... Máš furt možnost, můžeš stavět, just build, lol, to za prvý. Oh, Jesus man, dík Bukvino. Dík. Náš top bitter. Dík za těch 700. Díky moc, šéfe. Drž palce, ať vyhrajeme, ok? Tady to by bylo cute vyhrát. Dát takhle dva viny v řadě, to by bylo cute. No a hlavně Fortnite je hrozně akční, jako akčnější. Přijde mi takový, jakože fakt... Že se furt něco děje, víš? A nic proti PUBG, mám rád PUBG. Kvůli PUBG jsem si koupil 1080 TIčko. A byl jsem docela sad, když jsem si úplně udělal nejvíc na jetýho kompa. Tak před těma dvěma rokama. A zapnul jsem PUBG a měl jsem furt 100 FPS, tak mi to bylo takový líto, no. Taky hlavně kvůli té optimalizaci. Přijme, že ten Fortnite prostě běží líp. A je to takový jako kompetitivně pro mě jednodušší na pobrání, no. To PUBG asi prostě nemám. Dík Bukvino ještě jednou za těch 700 bitů. 2700. Tak jsem si zaplatil výhru, kde je dohoda. Jo, že se zaplatil. Výhra pro tebe říkáš, hej kápo, nesmí se zlobit. Když to nedám, ok. Čet nějakou lásku pro Bukvina, please, za tady ten bitový přetlak. Díky moc, bro. Díky, šéfe. Půjdeme půlnout, tady něco bylo. My jsme to mohli půlnout. Vám se furt něco děje, hele. Tam bojou nějaký plebs. Doufejme, že to nebou godi. To je má kápy, to bude god. Tak takhle jo, na příležitost. Kam kde seš? Co děláš?
Hej hoši. Vám zajebalo? Tam na mě přišel další týpek, chápeš to? Lol. Jeden je podle mě furt na tom kopci. Tady musíte ležit od tamtať. Ten podle mě bude furt v tom buildu, to je blbý. Protože to jsou snipy, že jo? Tady ten týpek má problém. No tak postav něco už, pojď. Tak nic. Ne kámo, ale ten loot! Dobrý, dobrý. Jeden je stále v tom, na tom kopci. Že subchat, že dáme subchat. Je to v pohodě, nemusím dát subchat. Náš chat je clean, ne? Nedělej. Plebs bojou v chatu. No fuj, co jsi to udělal. Ty vole, kdyby mi dal hlavu. Tejný plebidlo tady jako. Týpek to tam má dobře posazený, ale bude muset dolů, no. Já doufám, že tady někdo nekempí ty kokos. Vypadá to clear. Co to mám za srandu, boys? Mám to zkusit? Ne, radši ne, radši ne. On by mě někdo pušnul. Snad nikdo není. Jo, tamhle jeden. Jo, vidím ho. Easy. Já myslím, že se potřeba resetnout. Dát si shield. Pro jistotu. Kurva. Nazdar. Nazdar, baby, nazdar. Easy. To bylo pro tebe Bukvino, OK? A pro vás všechny v chatu taky.